Většině se to zase po roce hemžilo cyklisty a běžci. Za příjemného počasí se na start hlavního Weber závodu postavili téměř 400 bikerů a bikerek. Jede se trasa 50 km, která je opravdu ostrá, a jede se trasa fitness, která je definována jako lehká a tam měří 25 km. Až všichni dojedou do cíle, tak vyběhnou běžci. Běžci u nás většině běží 10. Weber Ryčínskou desítku. Hlavní trasa je 10 km, fitness trasa je 5 a máme pro ty opravdu vytrvalce připravenou i trasu půlmaratonskou, to znamená 21 km. Jeli jsme 25, je to perfektní závod, strašně moc tady děkuji místním organizátorům Petrovi Kordíkovi, že takovýhle závod tady většině dělá. Perfektně si to užíváme, je to skvěle udělaný pro děti, trať je příjemná a ta 25 vyhovuje snad úplně každému. Jo. Takže děkujeme ještě moc a zdravíme všechny cyklisty a Jičíňáky a pořadatele. Bylo to skvělý. Tak já jsem dneska Jičínskou 25 jela poprvé. Jela jsem teda 25 km. S výsledkem sama za sebe dneska moc spokojená nejsem. Jsem dost jako unavená, obecně jsem měla náročnější dny, ale dojela jsem to, takže to už si myslím, že je jako takové menší vítězství. Jel jsem 25, 8. ročník, dojel jsem zdravý, pecka. Letošní hlavní závod ovládl domácí Sebastián Vlček. V kategorii 25 km zvítězil Petr Mádlík z Nové Paky. Pokud patříte mezi milovníky závodů, tak si do kalendáře zapište sobotu 22. června, kdy se jede Broumovský bike. 3.8. se můžete zúčastnit obnoveného podkrkonošského maratonu v Lázních Bělohradě nebo 24. srpna cyklistického závodu horských kol Lesáka Pův v Červeném Kostelci.